2011-2012 byla doba, kdy jsme po Armě dvojice začali dělat další projekty. Za zmínku určitě stojí hra Take on Helicopters, která byla taková odbočka od army k civilnímu lítání. My jsme vždycky dělali ty hry jako takové platformy a zároveň jsme se snažili do nich dostat nějaký výukové hodnoty. Take on Helicopters se až tak úplně nechytnul, ale hrálo to docela zajímavou roli v celé té struktuře, kdy vlastně nakonec v našem takovém pojetí, kdy jsme nechtěli dělit tu komunitu, což do nějaké míry řešíme do dneška a myslím si, že u Army Trojky docela chytře, tak jsme dokázali, že hráči, co měli operaci Arrowhead, tak mohli hrát taky veškerý obsah toho, co bylo v Armě Dvojce. Ale pak i hráči, co měli Tekon Helicopters, tak mohli hrát veškerý obsah nejenom Tekon Helicopters, ale i operace Arrowhead a i Army dvojky. Takže vlastně obsah třech her se dal hrát v jedné hře. My jsme vždycky dělali trochu platformy a nejenom, nejenom hry. No a zhruba v téhle době a v téhle logice jsme přemýšleli, co dál. A protože v Brně se k nám připojil tým tehdejšího Altar Interactive, myslím, že si říkali Altar Interactive, ale brněnskýho Altaru, který dělal skvělé hry, speciálně Original War, to je prostě tady legenda, tak se stali součástí Bohemia Interaktiv a my jsme vymýšleli, co by, co by, dávalo smysl. A vlastně byl takový nápad, že bychom spojili UFO, což byla jejich trilogie takových strategií, kterou, dělali, kterou jsme jim původně i pak vydávali ty díly nějaký, tak vlastně po UFO, že by mohla být Arma versus UFO a že by to bylo takový sci-fi, buď strategie nebo střílečka nebo nějaký hybrid. A to se jmenovalo Arma Futura a původně to vznikalo jako, říkali jsme si, další standalone expanze té Army 2. A týmy byly teda v Nížku pod Brdy a v Brně, což nakonec to vzalo úplně jinou dráhu, jak už jsem pak říkal, stál se z toho Arma Trojka a postavená na prostředí ostrova Limnos. Původně jsme nevěděli, jak dál, ale nakonec se ukázalo, že ta komunita potřebuje prostě další hru Armu 3. Nakonec se to docela podařilo, si troufám říct. Arma 3 je dneska už oznamovaná, byla někdy v létě 2011, si myslím. No. Takže už má taky něco za sebou, ale je to naprosto skvělá platforma a myslím si, že to je taková. Já někdy jsem říkal, že počítačovou hru nejde nikdy dokončit, dej pouze opustit. Ale dá se říct, že dneska už považuji Armu Trojku dokonce i za dokončenou. Takže to je takový jako unikát, že po vlastně 14 letech práce na hře si myslím, že už to je tak kompletní, tak dobrý, jak to prostě může být. No. Takže už Arma Trojka za mě jako hotová. My teda pořád máme skvělou komunitu v Farmě Trojce, nějakým způsobem to pro ně udržujeme, zachováváme a v mírných mezích i rozvíjíme, ale teď už důraz klademe spíš na to, aby to bylo stabilní platforma a aby jsme třeba pomáhali těm komunitním tvůrcům vyrábět nový do toho jako přídavky, takže teď už jsou ty rozšíření, které vyvíjejí komunitní tvůrci a my jim pomáháme to dodělat, vydat do té army, takže tomu se říká Creator DLC. My vůbec máme jako historii nejenom vývojáře, ale vydavatele, jak už asi bylo patrné, tak jsme v těch hrách jako takový rozkročenější, takže když jsme třeba dělali Idea Games, tak jsme se snažili tady ty český studia pokud možno dostat na západ nebo na ty nohy, nakonec to spíš jako splynulo do té Bohemia Interactive, ale teď na to opět jsme navázali, takže máme program Bohemia Inkubátor, kde se zase snažíme, aby třeba menší český projekt mohl být dodělaný, mohl být vydaný, mohl jít do světa. Ještě nejsme to takhle nazvali, my Bohemia Inkubátor jsme jednu dobu měli pro svoje interní hry, z toho nakonec vypadly hry Take on Mars a Islands a vlastně věc, která se jmenuje Argo, což nakonec do nějaký míry iterovalo do Vigora, ale to byly naše interní projekty. Teďka Inkubátor je něco jiného, dneska Bohemia Inkubátor je projekt pro vývojáře, kterým se snažíme pomoct, především, aby mohli profesionálně dokončit to svoje dílo a aby bylo možné ho vůbec uvíst na ten herní trh. Takže tam zatím první takový počin bylo Someday You'll Return pro PlayStation na nějaká vylepšená verze pro PC, ale pak jsme to teprve formalizovali, nazvali Bohemia inkubátor, takže zatím z toho vypadla do Early Accessu jedna hra, což je silika. ta je tady vedle vyvíjená, místnosti, ale to je takový hezký, hezký počin a vlastně to do nějaké míry navazuje na celou tu historii. To je zase takový... Na té práci nejhezčí jsou ty příběhy, které člověk zažívá. Tohle je třeba příběh Martina Milichárka, který k nám přišel z Austrálie, ale je to Čech jako poleno, který přišel z Austrálie a vlastně od svých šesti let žil v emigraci s rodinou v Austrálii a pak když mu bylo, já nevím, jestli 20 zhruba, těžko říct přesně, si nepamatuju, ale pak nám prostě přišel po armě dvojce a říká, že by u nás chtěl pracovat. No a jeho snem bylo dělat si vlastně takovouhle hru, co je dneska Silika. Začal to modovat v důmu trojce a na konci teda tady máme hru Silika, takže to je krásný vidět vlastně, že i, i, takovýhle sen se dá jako dotáhnout do konce. Takže i dneska, že to není jako jenom když my jsme začínali, ale že, že podobné příběhy se dají prostě psát. Znovu a znovu. Ale Silika teďka ještě je rozpracovaná, pořád máme chuť z toho ještě dostat ten nejhezčí zážitek. Ale možná stojí i za zmínku, že Silika je takový jako pozdrav do minulosti real-time strategiím a snaží se to jako moderním pohledem dnešním hráčům umožnit zase se vrátit k těm real-time strategiím, což byl žánr, který. První polovině 90. let si troufnu říct, že to byl jeden z nejulíbenějších žánrů. A samozřejmě existuje do dneška, ale ty dnešní moderní real-time strategie jsou spíš cílené na to hardcore publikum, takže celkem logicky jako přinášejí extrémně sofistikovaný, složitý herní mechaniky, protože člověk, který už hrál 10 real-time strategií, tak si chce užít to nejtěžší. Tak my jsme se tady pokusili podívat se na to trochu jinak a vrátit se spíš tam, kde byla ta Duna 2, která ten žánr do nějaké míry definovala. Ona už teda navazovala na některé hry, ale byla přelomová. Prostě Duna 2 byla hra, která definovala ten žánr těch tam strategií a je to částečně náš jako pohled zpět, částečně podstatý Duně a částečně moderní, jako moderní pohled na ten žánr. Tak určitě jako je to z tohohle pohledu zajímavý, ještě tam máme co dělat, ale Silika se snaží být zase ta jednodušší, srozumitelnější a víc akční real-timeová strategie, kterou se může začít v tom žánru, než jako ta real-timeová strategie, ke které se dostane člověk po deseti letech, kdy odehrál pět dalších her a už je profesionál pomalu na ten žánr. Takže Bohemia Inkubátor rozhodně Silikou jako nekončí. Máme už několik dalších projektů, ne všechny jsou český, ale snažíme se, aby to byli co nejvíc český tvůrci. Je to prostě taková myšlenka jako pro český tvůrce, co jako bychom chtěli tady nabídnout jako variantu pro jejich prostě cestu, protože ten herní trh zase, jako on, řekněme, před deseti lety bylo takový hezký období, kdy se dalo na Steam přijít s hrou a v podstatě, když to bylo zajímavé, tak ta hra jako úspěšná byla. Dneska je ta situace zase trošku jako těžší na tom trhu, takže mm, nějaký jako profesionální přístup je rozhodně jako zaj zajímavý, který s tím Bohemírem inkubátorem děláme, no. takže. No ale zpátky k Armě Trojce, takže když pak v roce 2013 vyšla Arma Trojka, tak do toho jsme měli ještě na starost udělat DayZ, do toho jsme ještě řešili furtové BS a nebylo to tak úplně jako snadný. Ale jeli jsme na takový jako pozitivní vlně, takže Arma 3 prodávalo se to dobře, Arma 2 prodávala se dobře, protože lidi hráli hlavně DayZ a my jsme se chystali vydat DayZ jako samostatnou hru, což jsme nakonec teda koncem roku 2013 vyšlo DayZ jako samostatná hra a byl to jako velký velký úspěch. DayZ dělal tým zase, dá se říct, šesti lidí a téměř, téměř ti samý, kromě Honzy který dělali Flashpoint, dělali DayZ Standalone, takže to bylo takový jako zajímavý počin, ale pak bylo vidět, že prostě je potřeba to udělat i na konzole, je prostě potřeba s tím jít dál a tam jsme dost si jako zadrhli prostě a dost jsme zápolili jak jak si s tím vůbec popasovat. Jo? Do toho, říkám, člověk měl i nějaký třeba osobní, zdravotní a jiný trable, takže ten boom nemohl být zdaleka takovej. Tady je takový zajímavý, že jsme hodně i kultivovali pak Arma 3 komunitu. Spustili jsme relativně velkou a na svou dobu si myslím jako zajímavou operaci, která se jmenovala Make Arma Not War. A tam jsme věnovali půl milionu euro, který byly jako ceny pro ty komunitní tvůrce neříkám, že to bylo nejdokonalější akce na světě, ale rozhodně z ní vzešla jako mnohem silnější ta tvůrčí komunita prostě army a tam asi, kdo hraje armu, tak zná eh, RHS, což je vlastně Red Hammer Studios, což dělají opravdu úžasné mody, obrovský pro armu, tak ty vyhráli tu největší zdaleka cenu. No a jinak eh, myslím, že teď si myslím, jestli druhý, ale místo podle mě druhý místo po snad asi King of the Hill dostal, dostal nějaký Battle Royale, Arma 3 Battle Royale, což byl Brendan Player Unknown, který pak se stal vlastně tvůrcem PUBG, což pak byl jako obrovský mega, mega globální hit. My jsme teoreticky PUBG dělat mohli a měli, prakticky to prostě bylo naprosto nemožné. My jsme tápali už vůbec s DayZ a s Armou Trojkou, Brandon určitě by rád s náma dělal, byl to jako velký fanoušek army, ale prostě naše kapacita ekonomicko manažersko mravní lidská byla už dávno jako přesicená, takže jsme absolutně nebyli schopni ujmout se dalšího projektu. A spustila se teda dráha DayZ, který jako vyšlo jako standalone, prodávalo se to dobře, ale do toho jsme se rozhodli teda dostat to na konzole, Což se ukázalo opět, zase po druhé, o dost těžší, než jsme si to představovali. Takže z původních plánů, jak rychle to bude, tak se stály roky a roky se tahly. Dejzet v podstatě uh, uvadalo, ty problémy vývoje rostly. My jsme v jeden okamžik převzali teda tým původního Kaldronu, aby nám s tím pomáhal uh, úplně. Ani to nám se nedařilo, jako řekněme, úspěšně jako tu spolupráci nastavit. Takže tak nějak jsme roky, roky plynuli, DayZ dokončený nebylo, hrálo to čím dál méně lidí, Arma 3 ta držela docela dobře, popravdě řečeno, takže to byl takový zase jako ta pevnější noha. VBS jsme z větší části už opustili, takže naštěstí nebo realisticky za to už, už nebyl na bedrech aspoň ten vojenský simulátor. K tomu VBS bych se ještě možná pak vrátil, protože to je samostatná jako zábavná dráha. V podstatě, jak z, řekněme, z pražské hospody a z Australský garáže se stal globálně uznávaný a využívaný projekt, který používají armády celého světa, tak to je docela hezký příběh, ale běží to paralelně, ve, řekněme, v jiném prostoru, ale ve stejném čase, jako ty děje, co mluvíme teď o těch hrách. Takže Arma 3 tu jsme rozšiřovali DLCčkama a tam poučení z těch předchozích e, iterací e, si myslím, že jsme našli perfektní způsob, jak nedělit tu komunitu až tak moc těma DLCčkama, takže tam v podstatě je takový systém, že všichni lidi mají ten obsah do nějaký míry přístupný a můžou spoluhrát v multiplayeru, netýká se to map, ale týká se to veškerého toho obsahu, akorát, že je tam nějakým způsobem limitovaná hratelnost, takže třeba to vozidlo, které je exkluzivní do DLC, tak nelze ovládat, ale můžu přistoupit ke kamarádovi, který má třeba koupený vrtulník z toho DLC. Myslím si, že jsme tam našli dobrou, dobrou, jako linku, no, tak nakonec asi, asi ty zákazníci svéma peněženkama to ocenili, Arma 3 prodala 10 milionů kusů a DLCček nevím ani kolik, ale nepočítaně. <laughs> Takže považuji Armu trojku zatím za takový vrcholný počin, ale samozřejmě do nějaké míry i to dejzíčkou. U Army 3 bych ještě zmínil poslední kapitolu závěrečnou, která se jmenuje Old Man. Ta vyšla relativně nedávno, ale taky už to možná jsou tři roky, nevím, něco tři, 4 roky, něco takového. Ale to je taková závěrečná tečka a je to takový jako open world, single player, pěkný v armě trojce, kde si můžete prožít příběh vysloužilého legionáře, který na starý kolena ještě musí zachránit svět, protože prostě nikdo jiný to za něj neudělá. Takže tam jako už tolikrát v armě, jak se snažíme být jako autentický, tak někdy z toho člověka jako mrazí, že jo? protože když jsme dělali armu třeba Armu dvojku, tak jsme si řekli, zasadíme to do nějakého postsovětského území. Ta země Černarus, kterou znají lidi možná víc jako z tak se rozkládá na břehu moře nikoli černého, ale zeleného. Ale jako ta paralela samozřejmě s Ukrajinou je tam jako obrovská. No, takže tam Arma 2 konflikt a kde jsme pak ještě dělali takovou marketingovou věc, že jsme chtěli tu armu dvojku vydat přesně ve dnech, kdy se jako fiktivně odehrává. Takže v nějaký okamžik my jsme jako vydávali na našem webu, který byl takový jako kreativní, jakože fake news, tak tam prostě byly zprávy ze světa army, které se prolínaly ze zprávama ze skutečného světa. Jo? Ale tahle paralela se ukázala nakonec ještě mnohem hlubší, než jako než by se zdálo, takže ta, řekněme, ty děje, té ty army dvojky, ty kampaně nejsou až tak přitažený za vlasy, třeba jak to tehdy vypadalo. Dneska už to všichni berou, takhle to nějak jako je, ale v tom roce 2007, 2008, jako myšlenka na takovýhle války byla jako naprostý sci -fi. Nikdo to jako nebral, že by se mohly takovýhle války odehrát. Jo? Takže ta Arma dvojka tohle naplnila, ale teď o tom mluvím kvůli tomu Oldmanovi, který jako shodou okolností původní myšlenka biologických teda ani ne biologických spíš chemických a biologických e, zbraní byla nakonec nahrazena tím, že tam e, v zásadě čínská laboratoř mutovala e, malárii tak aby byla etnicky útočila jenom na lidi určitého etnika. A to je vlastně příběh, příběh toho Oldmana, tak to pak jako bylo dost šílený, protože když, když, jsme to vydali, že jo, tak byl jako covido, covidový tady děj okolo nás, takže my jsme měli hru, kde byly roušky, kde, kde byl, byly prostě nějaký léčiva a vlastně ve skutečném světě jsme mohli pozorovat něco dost podobného, tak to člověk už si říkal, radši už žádnou hru jako dělat nebudeme. Takže proto jsme se rozhodli, že třeba Arma Reforger je v minulosti, protože to je takový bezpečnější jako ten Flashpoint, takže a nebo silika je ve vzdálené budoucnosti. Takže blízkou budoucnost, nevím, jestli chceme v blízký době ještě jako načnout v těch našich hrách, ale je to jako ty lidi pak si mysleli, že Oldmana, že jako jsme si to tady parazitovali na nějakým reálním ději, ale my jsme to Oldmana dělali dva roky předtím, jo. takže to jako jsme fakt jako netušili, co teda se tady bude dít, ale zpětně za to, že jo, Nejvíc, nejvíc, nás pak tam trápili čínský recenzenti na Steamu, kteří zaplavili s tím stránku negativníma recenzema, že útočíme na Čínu, ale my jsme to tak vůbec jako ani nepojímali. My jsme prostě se snažili o nějaké autentické ději a um, nechtěli jsme jako tímhle směrem se nějak vymezovat. Jo. Ale jich se to jako dotýkalo v té době. A samozřejmě část lidí si myslela, že to jsme oportunisti, kteří zneužívají tady dění a chtějí se na něm obohatit. <laughs> ale jsme to vyvíjeli dva roky předtím. No. Ale Oldman rozhodně je zajímavý, zajímavý počin, zajímavá jako v úvozovkách tečka za tou oficiální armou 3. Tam je k tomu možná i taková zábavná historka o těch dokončených hrách, že do té hry Game 2, jak jsem o ní už mluvil, tak jsme chtěli mít tři prostředí. Mělo tam být Černarus, měla tam být Takistán a měla tam být, tehdy se to jmenovalo Basta, což byl atol, ale v zásadě nakonec tomu odpovídá ta no Takže my nakonec v armě dvojce jsme měli Černarus a Tákistán a v armě trojce jsme dali odbočku Limnos, ale ta Tanoa tam byla. Takže dá se říct, že Game 2, do určitý míry se dá říct, že Game 2 jsme nakonec udělali, byť to nemá všechny ty rysy, které jsme v Game 2 tehdy chtěli, v tom roce 2003, 2004, ale když byste vzali Daisy, Reforger, Armu dvojku, Armu trojku, tak tak nějak dohromady to, dejme tomu, odpovídá tomu, co jsme chtěli udělat jako Game 2, téměř. Ale pořád to máme ještě před sebou, takže si myslím, že Arma 4 to by už mělo být jako ta Game 2. To je taková jako ta ambice v tuhle chvíli. No. Takže Arma 3, to jsme byli v nějakém roce 2013, možná teda teď je ten moment, kdy se dá vrátit v čase na tu dráhu toho, jak se z australské garáže po dvou lahvích slivovice dá vytvořit globální vojenský simulátor. Dá se to taky nazvat jako z malostranské besedy na konec světa v Austrálii a zpět, protože pak ten tým z Austrálie nakonec se vrátil, vrátil, zase do Prahy. Tehdy, když to začalo, tak to bylo jenom pár lidí. K tomu Davidovi Lagetovi, se přidali dva kluci, Bart a Joris, holandění, kteří k nám přijeli jako studenti do Prahy, protože viděli Flashpoint, líbilo se jim to a stali se takovýma fanouškama, pak i kolegama. Takže ty tam s tím Davidem, pak ještě Petr Pechar se tam přestěhoval jako šéf grafik vlastně Flashpointa a dělali tam e, upravenou verzi Flashpointa, která by mohla sloužit k nějakému taktickému cvičení vojáků. Určitý zájem byl ze strany ty australský armády, novozelandské armády a taky, vypadalo, že nějaký potenciál v Americe, kde jsme se tehdy domluvili s nějakým distributorem, který by nás tam měl jako zastupovat v rámci tohohle projektu. Tam teda se rodila takovýhle zajímavý projekt, spíš to stálo peníze, čas práci, ale vypadalo to celkem slibně, zajímavě. Do toho my jsme teda, jak už jsem říkal, trochu tápali s těma hrama, ale zpět k tomu vbs nakonec se ukázalo, že v té Americe e, ty pravidla fungují trošičku jinak a řekněme, že věci někdy vypadají růžovější, než jsou ve skutečnosti, takže e, zjistili jsme, což jsme nakonec zjistili u těch her, že spoléhat se musíme především sami na sebe. Nakonec jsme to na spolupráci s tím americkým distributorem ukončili. E, vlastně Může to znít jako zbytečná jako ješitnost, ale řekněme, že takovým symbolickým momentem bylo, když jsem tam doletěl na nějakou výstavu a tam ty v podstatě jako pracovníci té firmy, což neříkám nic proti ním, ale měli trička VBS One Developer, což řekněme bylo poněkud zavádějící a bylo vidět, že vlastně my hrajeme úplně třetí housle někde a to nebyla role, ve které by to mohlo pro nás fungovat. Takže jsme se vydali na tu odvážnou cestu se úplně osamostatnit a vybudovat Bohemia Interactive Simulations jako globální firmu s pobočkou i prostě v Americe a všude možně. K čemuž nakonec se ukázalo, že je potřebný z té Austrálie dokonce se vrátit jako do Prahy. Takže ten tým se vrátil do Prahy, v zásadě ten tým byl postavený z lidí, kteří pracovali buď u nás v Bohemce, anebo to byli komunitáci, komunitáci z Flashpointa nebo z armie, nebo to byli profesionálové, třeba vojáci. Jo, takže to bylo takové složení toho týmu. To tak nějak běželo, běželo a bylo docela fajn, že jak to jako bylo těžké ty začátky, tak vzpomínám si ještě rok 2005, kdy jsme naložili auto s kolegou právě s Jorisem, vyrazili jsme do Amsterdamu, on je holandán a tam byla výstava jakoby toho oboru, jmenuje se to iTech. A teď jsme tam prostě dojeli, nainstalovali stánek, představovali to tam, řešili to vlastně nic moc, ale dobrý, složili jsme stánek. No a tam jsme vlastně koukali na ty gigantické firmy, že jo, který, desítky kravaťáků, manažerů, zaměstnanců, nosičů, tak jsme si říkali, to je asi slušný obor. <laughs> no a takový zadosti učení pak bylo, že my jsme teda majoritu už tehdy prodali investičnímu americkému fondu, ale když tady v Praze byl ten ITEC a vlastně hlavní firmou a de facto nosným jako projektem bylo VBS a Bohemia Interactive Simulations, de facto ovládalo tu výstavu tady v Praze v Letňanech, tak to byl takový hezký moment zase určitý satisfakce, že jako šlo z české hospody a australské garáže postavit globálního hráče v nějakém segmentu. Nakonec tu společnost Bohem Interactive Simulations před, tuším, jsou to teď už dva roky asi, koupilo BAE, což je jeden z největších světových dodavatelů těchto technologií. Takže to je krásný příběh, který už se píše beze země, ale vlastně to bylo 20, 20, let, 20 let života s krásným koncem. Takže dneska už je VBS 4, už je tam celá země koule, už tam můžete trénovat neuvěřitelně komplexní věci. Je to prostě jako fascinující, fascinující počinnom. Takže to je VBS a zpátky ke hram. Tak když se vrátíme k té armě trojce, tak to bylo takový období zlomový, strašně rychle jsme vyrostli. Rozhodli jsme se vrátit se, otevřít si kanceláře zase v Praze, měli jsme kanceláře v Brně, pak jsme přibrali Bratislavu, pak jsme ještě přibrali Patáju v Tajsku, kde vlastně máme kolegy, který nám se vším dělají grafiku a testují hry. Takže taková doba jako prudký expanze, nakonec i v Amsterdamu máme malý studio, No ale tak vždycky ten růst je takový těžký, že to zvládnout. Já myslím, že kdo někdy zažil nějaký jako organizace, tak ví, že s růstem jak si, z růstem přichází růst složitosti jo? a víceméně vznikají problémy, které by nebyly, kdybyste nerostli. Takže to je takový, řešíte problémy, které jste si sami nadělali a to rozhodně se u nás vždycky ukázalo a Zase my se učíme spíš metodou pokusy o takže dá se asi vypozorovat, že tým do deseti lidí v zásadě funguje neformálně dobře, tým do třiceti lidí už začne jako drhnout, ale je to nějaký způsob, jak se to dá ještě utahnout. Dosta lidí je to zase jiný způsob. Říkám, tehdy jsem si říkal, jak fungují firmy, které mají deset tisíc lidí, že vůbec nechápu, že vůbec ještě fungují. Dneska teda my se blížíme možná k těm pětistovkám a říkám, snažíme se, aby to, co bylo nej, nejpřijatelnější, ale to je, to, je, to, prostě jiná disciplína, 500 lidí a 10 lidí. Takže i ta moje role už dneska je dávno jiná, než ještě v dobách třeba Army dvojky, kdy jsem byl, řekněme, integrální součástí toho vývoje, tak to už dneska v podstatě je možný jenom v nějakých ojedinělých případech. Jo. Takže někdy nezbývá, než sledovat, pozorovat opakování chyb nebo chyby, které třeba jsou zbytečné, nebo už jsme je desetkrát zažili, ale to prostě k tomu patří. Každý si musí svoje chyby asi e, nejprve udělat, aby se z nich mohl poučit. Jo. Je dost obtížný předávat, předávat tu zkušenost, tak asi každý rodič to vidí u svých dětí, tak je to podle mě podobný. Jo. Můžete si stokrát myslit, že přece proč by ty děti opakovaly vaše chyby? No, prostě protože chtějí si ty chyby udělat. Bez toho to není ono. Takže my jsme teda v té době taky jako nějakým způsobem tady integrovali nějaké části české vývojové scény, takže ty firmy třeba měly různé problémy a ten trh už přestal být tak sluníčkový, takže nakonec se to tak nějak. Vytvořili jsme tady jedno z těch center, ke kolem kterého se třeba ty lidi jako točili, na druhou stranu zase lidi různě jako odcházeli, takže myslím, že jsme tu stopu nechali, že když se podíváte, tak vlastně v těch herních oborech hodně lidí s tou Bohemkou nějak přišlo do styku, byť my jsme byli vždycky trochu na straně z různých důvodů, který nevím, někdy možná byly správný, někdy jsou to i nějaký předsudky, ale <laughs> prostě to k tomu patří. Jo. Asi taky jsme byli hodně úspěšní a to někdy mohlo být i trnem v oku. Jako, jo? Takže to, co třeba někdo mohl vnímat jako arogance, spíš, spíš to bylo, že prostě člověk nemá čas absolutně na nic. Jo. Takže prostě to bylo takový období, kdy jsme zkoušeli i různé další projekty, takže jsme zkusili mobilní hry, třeba Arma Mobile Ops, Prostě, když vezmete Clash of Clans a spojíte to s armou, tak to přece musí být hit a vydělat to strašně moc peněz. No, tak. neukázalo se, že tohle je ta cesta, tak zase snad jsme se částečně jako poučili, no, ale pak hmm, přichází taková jako velká křižovatka pro Bohemku, kterou jako, možná už dneska jako lze nějak jako víc vidět, ale ona se symbolizuje dvouma hrama. Na jedné straně je to Vigor a na jedné straně je to Armory Forger. Jo? A co to vlastně znamená? No, znamená to to, že my jsme v nějaký okamžik museli v podstatě si vybrat. A to je jako opravdu červená modrá pilulka. Jo? To není jako volba, kterou můžete vracet. To znamená vybrat, jestli použijeme herní engine třetí strany nabízel se Unreal nebo Unity nebo možná kraj engine. dejme tomu a nebo prostě budeme dál vyvíjet vlastní herní technologii. Nakonec z toho vzniknul Vigor, což je hra na Unrealu a náš herní engine Enfusion, na který můžete hrát některé hry, které už má dost za sebou, je to v podstatě 10 let už práce v Enfusionu. Takže původní kořeny Enfusionu jsou v engineu Enforce, což byl engine Black Elementu, který vyvíjí tým vlastně teďka Pavla Šafáře, ale hlavou byl vždycky jako Filip Doksanský, takový ten duch toho Enforceu. což je zajímavé, že nakonec teda Atari a Amiga se spojili v jednom engineu, ale Enforce původně byla hra pro Amigu. Jo, nevím, z jakého to je roku, ale velmi technologicky zajímavá a na tom Enforce engineu pak vznikaly hry, kterými už jsme nějakým způsobem s tou firmou Black Element dělali, takže to byl Shade, nebo Alpha Prime. Jo, Alpha Prime hra do dneška existuje, Shade asi taky. Jako, to jsou takový zajímavý malý hry, dejme tomu. Ale na Enforceu pak ještě vznikla hra Take on Mars, která je komplet udělaná v Enforceu. Jo, a Real Virtuality, to je engine, na kterým byl nejdřív Flashpoint, to byl jako Real Virtuality 1. On teda ve skutečnosti na Real Virtuality byl už Gravon. Takže <laughs> Real Virtuality se taky datuje do dob Atari ST a Enforce se datuje do dob Amigy. Takže tyhle dva enginey nakonec teda Enforce a Real Virtuality, splynuly do engineu Fúze Engineu, od, od, od tam teda je název Enfusion. Engine Fusion fůze Fúze Engineu. Takže naše Fúze Engineu konečně přinesla první plody. Ona už je přinesla v Daisyčku. Protože Dejzíčko na Real Virtuality bychom jsme prostě na konzole moderní generace nebyli schopni dostat. Takže e, řekněme jako první taková jako nesmělá iterace Enfusionu, tu si do dneška můžete zahrát v Dejzíčku na všech těch platformách hlavních, takže Dejzíčko je konečně na Playstationu, na Xboxu i na PC. Tam stojí za zmínku, že podobně jako <coughs> podobně jako Ar ne, Arma, te teď už se to jmenuje Arma Cold War a Assault, myslím, ale tehdy to byla operace Flashpoint, takže operace Flashpoint na tom prvním Xboxu dostala některé zdrcující recenze, tak Daisyčko na konzolích e, v nějakém tisku, třeba na Playstationu nebo i na Xboxu, možná i na PC, nějaké recenze byly, já myslím, že na Metacritic do dneška svítí snad 30% hodnocení Daisyčka, e, což teda těm milionům hráčů, co to hrajou i na těch konzolích, evidentně je úplně bůsta. Tu hru jsou si schopný maximálně užít. Ono to prostě hold, není jednoduchý pro toho novináře takovou hru vůbec recenzovat, protože ten zážitek není něco, co jako pokud to nehraje, dlouhodobě je schopen vůbec pochopit. <laughs> Takže myslím si, že do, je, do značné míry je to jako takový povrchní posudek, První, první hodiny a nějaké sepsání dojmu, aby splnil svoji povinnost krutou. Jo? Takže je to jako zajímavé, že Dejzíčko na konzolích, na rozdíl od toho Elite, od toho operace Flashpoint Elite, se stalo jako obrovským úspěchem. Jo? Což my, když jsme vyšli na těch konzolích, což myslím, že byl až rok 2018, ne-li 2019, tak to bylo 6 let po vlastně víc, no šest let, šest let po té původní Daisy, Daisy té prvnímu release. A hodně lidí jako říkalo, že to je zastaralá grafika, že to je hrozná blbost, ta těžká hra, špatný všechno a vizuál jako PlayStation 1 a já nevím, co všechno jsme slyšeli. E, jako hra to je určitě velmi specifická. Na druhou stranu nakonec se ukázalo, že veškerý ty DayZ zabijáci, kterých bylo vyvíjeno aspoň deset, jako s cílem to překonat, tak vlastně vždycky odešli uh, nějakým svým směrem a prostě to DayZ zůstalo jako jedinečný v tom, v čem je a to není tak jednoduchý jako napodobit, protože samozřejmě taky to není pro každýho, takže se to nenutně vyplatí, ale vlastně jsme šli do poměrně znova velké nejistoty z DayZ na konzolích, takže já jsem jako moc rád, že se to lidem, Zalíbilo i na těch konzolích. Do nějaké míry ani já jsem nečekal, že na konzolích se to jako chytne. No. Takže... Ale hlavně pro mě bylo krásný vidět tu Černarůs, kterou jsme tvořili někdy od roku 2007. Pravděpodobně tak vlastně vidět po více jak deseti letech tu Černarůs a noví hráči, kteří objevují tu zemi, protože v našich hrách. Často najdete dokonce jako celý, celou zemi fiktivní. Takže tu fiktivní zemi vlastně úplně nová generace hráčů začala objevovat tím, že tam je třeba azbuka, že jo? tak ty američani, naše publikum je nejvíc jako američanů, řekněme téměř polovina publika máme v Americe, tak se prostě dělali si taháky že jo? na ty názvy těch měst a ty města už pro ně jsou takový jako symboly, jako Anyone in Černo nebo prostě Elektrozavodsk což je pro nějaký jazykolam, tak prostě mají to rádi. Je to docela hezký vidět, že ta Černarus jako do dneška vlastně funguje. Tak a tam se vracím k tomu, jak jsem říkal, jak mi přišlo divný, že to jako nedocenil nikdo takovou úžasnou mapu revoluční. No tak dneska už to asi neplatí. Dneska se dá říct, že ji docenili, když ta mapa po teďka už 15 letech, doteď na ní lidi hrajou, tak asi dobrý. Takže, takže Daisyčko... No, a tam, že jo, Daisyčko, jako teď je to naše jako nejvýznamnější hra, protože to hraje nejvíc lidí, je to na nejvíc, na, platform, na nejvíc platformách, takže ta současná obtíž trošku pak je v tom, jak jít dopředu a zároveň se starat o to, řekněme, už starší a hotový. Takže to je to naše největší jako dilema, což ostatně ono i v trochu přeneseném smyslu tady jako byla anketa vnitrofiremní dotazník, co chcete jako změnit nebo co byste si přáli, tak jako byly dvě věci, které si lidi přáli zdaleka nejvíc. Tak jedna byla dělat míň her a víc se na ně soustředit v co největších silách. A druhá byla dělat co nejvíc různorodých inovativních her. Takže tohle jsou dva největší jako tužby a samozřejmě pak je tady i ty hráči, že jo? tak prostě opravte mi tohle, udělejte tohle, tohle musíte ještě udělat a zároveň dejte mi tu novou hru, takže to je takový to naše rozpolcení určitý, který to činí někdy v obtížnějším, protože musíme balancovat mezi různýma směrama, které musíme jako dělat najednou. Takže Daisyčko rozhodně teď je pořád jako nosný, Arma 3 je nosná, no a po letech řekněme práce za zavřenýma dveřma jsme konečně Enfusion jako pustili do světa v nějaké novější iteraci, což je Arma Reforger a to je v zásadě takový jako první vlaštovka toho, jak bychom na Infusionu chtěli hry vydat. Vyšla Arma Reforge před dvěma lety do Early Accessu na Steamu i na Xboxu. Zajímavý bylo, že zejména z počátku jsme měli víc hráčů na Xboxu než na Steamu. Ono to je jako jednoduchý, protože na Steamu lidi můžou hrát Armu 3, kdežto na Xboxu ne. Takže vlastně to byla první Arma, nepočítáme-li Operation Flashpoint Elite na první, první Xbox, ten skutečně první Xbox, tak pak byl Xbox One, což ale nebyl první Xbox paradoxně, a teď byl Xbox Series, což je první Xbox, na kterým si můžete zahrát armu a to je Arma Reforger a tam ta komunita celkem si to užívá a tam na tom je jedna jako pozoruhodná věc, která možná na první dobrou není jako patrná, ale to je jedna z mála her, co vůbec mají mody na konzoli. Jo, a skutečně má plnohodnotnou podporu modů a to je naprosto jako unikátní počin, který jako vyžadoval strašně moc práce a je to jako e, obrovská zároveň i síla, kterou tam jako máme, takže e, na tom chceme samozřejmě stavět do budoucna. Součástí toho je plně integrovaná zpráva těch modů, což samozřejmě pro ty hráči dřív bylo jako ne nepříliš komfortní, že dopředu si musíte instalovat mody a pak s nima hrát, tak teďka ta hra vlastně umí za svého chodu, když se přihlásíte k serveru, tak si stahne, co potřebujete. Jo? Takže je zatím hodně, hodně práce, která není vidět. Je to vlastně kompletní backend, kompletní vlastní alternativa workshopu, který třeba na Steamu máte, jako, ale na konzolích ho nemáte. Takže je tam obrovský objem práce, který není vidět na tom vrcholku, kde běhá panáček s puškou a sedne do autíčka na Everonu, což je takový hezký, že vlastně Everon, Everon, mapa z Flashpointu je v dnešním technologiích, takže lidi se můžou vrátit do Everonu, což je inspirovaný socialistickým Československem a zažít si tam nějaký utkání v té studené válce, takže rozhodně pro nás to je jako milník, kdy prostě na Infusionu stavíme nové hry a to nejcennější, co se podařilo, že to je arma, což jako vypadá triviálně, ale vzhledem k tomu, jak arma je speciální žánr a bylo to vybudované z nuly na novém engineu, vůbec není samozřejmost. Takže je to arma, což je skvělý, ale ten projekt se rodil jako v opravdu velmi nelehce a je tam hodně jako jako řekněme krve obrazně, ale potu a slzí rozhodně. Takže Dneska už Arma Reforger se postavil na nohy, ale ta cesta k tomu nebyla jako snadná, protože opravdu museli jsme udělat kompletně vlastní technologii, vlastní backendy, vlastní workshop a hlavně udržet v tom tu armu, což jako není tak triviální úkol. Arma Reforger je teda první skutečně velká hra na Infusionu a vydali jsme ji do Early Accessu v poměrně hodně surovém stavu v zásadě už to byl jako, jako zoufalý krok, jak se jako odpíchnout ode dna. <laughs> takže dneska už zpětně jako vlastně s radostí můžu konstatovat, že ten odpal od toho dna už se nastal, takže Reforge už je na hladině a dýchá. Hraje to víc, víc lidí, hlavně co je nejdůležitější, tvoří do toho lidi krásný obsah. A ta hra nějakým způsobem možná jako ukazuje, kam směřujeme dál a je to taková jako první vlaštovka, protože prostě naše další velké hry všechny budou na Infusionu a všechny budou rozvíjet právě to, co Reforger jako už umí. Jo, a mám, říkám, jako velkou radost a velký díky patří všem těm kolegům, kteří to vydrželi, protože to jako bolelo a když pak někdo se jim začal vysmívat na internetu, jako nějaký bejvalý třeba kolega, jako že to bude hrozný, ale prostě bude příšerný a podívejte, jak je to hnusný, a kdo nedělá fanrealu, ten je odsouzený zahynout a takový, tak vlastně vnímám zase tam i nějakou jako zadosti učinění, že e, nakonec je tady prostě hrá na českým engineu, která se nemusí stydět jako před tou světovou špičkou a to je prostě právě teď ten reforger a říkám, jako naše ambice je být nějakým způsobem tvůrci té přidané hodnoty a držet tu hodnotu jako e, v, řekněme v těch českých rukou a v té české zemi, takže Ono to má i svou logiku dělat český herní engine, jo? když jako si na to troufnem, protože zase jako licencovat technologii třetí strany je to lákavý, ale má to i spoustu jako odvrácených stran, protože jste v rukou té třetí strany a zároveň nakonec ani nemůžete ovlivnit, kolik procent toho slavného, slavný, jak se dneska říká, hrubého domácího produktu, kolik odvedete někomu jinému. Takže my se držíme toho, že radši, radši děláme vlastní věci, než prostě kupujeme. Ano, tohle si nemůže dovolit daleka každý a je to jako poměrně dlouhodobá investice. Takže my investujeme věci, které se nám vrátí až v daleké budoucnosti. Jo? Takže rozhodně Arma Reforger už drží od té doby, co vyšel Early Access, tak se stalo hodně updateů, takže teď už to je pohromadě, jsou tam vrtulníky, je tam AI, dá se to hrát. Není to moc single player, což to je asi to nejvíc, co si myslíme, že naše hry mají nabízet a Reforger to nenabízí, to je ten single player, ale nějaký update ještě chystáme i do Reforgeru a jinak říkám, všechno, co jsme se naučili, tak teďka chceme zúročit další jako velký hře od Bohemky, což pro nás jednoznačně by měla být Arma 4. Do toho se teda musíme starat i o ty staré hry, jako který sice řekne se starý, ale Dejzíčko každý den hraje třeba 300 tisíc lidí. To je jako obrovský kvantum lidí. Takže teď jsme se nakonec rozhodli, že do Daisyčka ještě uděláme rozšíření. To rozšíření se jmenuje Daisy Frostline. Je to takový jako pozoruhodný, některý lidi nad tím kroutějí hlavou. Kdyby jsme jim to neřekli, tak oni to teda nepoznají ale Daisy Frostline vyšlo z terénu Tanoa, ale přesouvá tu Tanou z tropů do uh, kamčatského severního jako pásma. Ale v podstatě zase ty, ty lidi často se dívají na to, jako, to je jako level. Jo? jenomže u nás to není level, u nás to jsou celý obrovský světy a ta tvorba toho světa, to je práce v zásadě, troufám si říct, možná až na pět let. Takže udělat jako takovouhle mapu jen tak za půl roku naprosto jako nemožný. Jako byť nástroje se posouvají, možnosti se posouvají, ale ten detail, který tam je docela vysoký, a spousta z něho se musí dělat ručně. A tam spousta jako... Takže my jsme už tehdy třeba do Dejzíčka použili Livony, což je Livónia je mapa z Army Trojky. Ale Zase mapy z Army Trojky. Na konzolích to nehrál za prvý nikdo, a za druhý ten překryv eh, dejzíčka Army Trojky zdaleka není tak jako velký těch hráčů. Takže jsme se rozhodli tomu dejzíčku dodávat ty mapy, které můžeme, eh, do, řekněme, během jednoho až dvou let eh, pro ně připravit, tak využíváme tímhle způsobem v tenhle okamžik. Takže Daisy Frostline, jsem na to zvědavý, to má být letos. Je to docela hezky, hezky zase novej... jako řekněme, nový zážitek uvnitř Daisy na úplně novém prostředí s novejma jako mechanikama a myslím si, že to tomu sedne, protože boj s chladem to je prostě ještě víc než boj o jídlo. Jo? člověk jako samozřejmě na prvním místě je vzduch nebo kyslík, o že jo, ale chlad je vlastně hned druhý. No. Takže jako jídlo, bez jídla vydržíte měsíc, bez vody vydržíte dobře den, dva, ne, nevím ale jako v chladu dlouho nevydržíte. Jo, a samozřejmě bez přísunů vzduchu, ale to není takový běžný problém. Že ten chlad podle mě vytváří hrozně jako zajímavý, nový. a cílem je, aby to bylo docela hardcore, protože tohle cílí na ty lidi, kteří Dejzíčko hrajou. Takže měla by to být výzva hlavně pro ty, co už to hráli, jako než, než takový to úplně pro toho nováčka. Jo? Ale to je teďka jako pro letošní rok, no. Takže Dejzíčko. A Arma Trojka, tam mám radost z těch tvůrců komunitních. Takže v té sérii těch Creator DLC už vyšlo, nevím, musím je spočítat, ale prostě my jsme nejdřív vydali snad 10 vlastních DLCček pro tu Armu Trojku dohromady. Všecky, myslím, docela povedený. Tam stojí za zmínku i to první, což byly motokáry pro Armu Trojku. Původně to byl aprílový žertík, který. My už jsme jednou udělali aprílový žertík, což bylo Arma 2 Farma. Protože tam byl traktor, kráva, tak jsem udělal obrázky a udělal jsem Arma 2 Farma. Strašně lidi říkalo, to musíte udělat, ale udělat Farming Simulator, to jsme kapacitu v té době neměli. A opakovalo se to s Arma 3 Cards, tam bylo prostě video jako split vandam na motokárách a takový vtipný video a teďka ty lidi, ne, to chci, jako, tak jsme řekli, dobře, tak tentokrát už vám uděláme DLCčko. A zároveň nám se to hodilo, protože už jsem to zmiňoval, my se snažíme, aby ty DLCčka spojovaly tu komunitu, aby to nebylo jako, že se to roztříská na tisíc subkomunit. Jo. Takže děláme spíš ty velké platformy a byl to pro nás dobrý i testovací vzorek. Takže jsme za pár euro vydali motokáry. No, a těch motokár se nakonec do army prodalo snad 3 miliony, jako, tak to je dobrý. Takže <laughs> S tím jsme spokojení, ale naše DLCčka pak už prostě nebyla síla další vyrábět interně a otevřeli jsme se týmům třetích strán a je to jako za mě obrovský úspěch, takže první vyšlo Global Mobilization, což je východno-německo-západo-německý konflikt. Docela jako, to má určitou jako kouzlo. Ono už, že jo, vlastně Jets, Arma 3 Jets bylo ve spolupráci s komunitní skupinou, ale to jsme ještě vydali my a dodělávali my do značné míry interně. Global Mobilization je první, který skutečně vyvíjel externí tým. Pak následovalo obrovský komunitní DLCčko, který se jmenuje armaci SOG Prairie Fire, což je SOG je Special Operative Group ve Větnamu, které, což je velice specifický. Zajímavý na tom je, že my jsme, nevím možná to jako známý, ale v jeden okamžik docela skutečně mysleli, že operace Flashpoint 2 bude ve Větnamu. Do značný míry jako mnoho toho, co jsme chtěli teda dosáhnout, tak pak dosáhla ta komunita v tom Prairie Fire a je to prostě Velmi autentický zážitek ve Větnamu, inspirovaný tou SOG skupinou, která tam působila jako speciální jednotka. Nakonec tam byla i úzká spolupráce s těma ještě žijícíma veteránama, dokonce byly krásné věci, kdy se pak mohly v obrázky ze hry použít v rámci kampaně jednoho z nich, který pak dostal medaily americkou velkou. jo, Takže je tam i ta rovina. Jsou v tom nějaké vzpomínky těch pamětníků toho konfliktu ve Vietnamu. No. Pak následovalo ČSLA Iron Curtain, což byl takový poděkování ČSLA skupině tady československých, která podporovala Flashpoint dlouhý roky. To DLCčko vás přesouvá na Šumavu do studené války. Tak to je spíš takový lokální jako záležitost, ale celkem taky si myslím, že lze mluvit o úspěchu. Pak je super, je západní Sahara, což tam jsme se dostali zase do nějakého, řekněme nechtěně, do nějakého politicky vyhroceného prostředí. Prostě ta západní Sahara je strašně jako senzitivní jako oblast. Takže jsme se snažili vysvětlit, že my se rozhodně nepasujeme do nějakého mezinárodního arbitra hranic a podobně. Takže to je takový, na tom je hezký, že to je relativně efektivní tým, který vyrobil efektivně kvalitní obsah a těm lidem se to jako docela hodně líbilo, takže pak se na to navázalo, to je vlastně od stejných tvůrců, primárně toho hlavního tvůrce, tak vyšlo teďka nedávno to nový DLCčko Arma 3 Reaction Forces, jako pěkný zase kompaktní dílo a mezi tím ještě bylo Arma 3 Spearhead, což je takový věčný pokus o to udělat v armě druhou světovou. E, ono to má dlouhou historii, dokonce jednou z toho vypadla samostatná hra, která se jmenovala Iron Front, což tomu Deep Silver celkem vydělalo, nám bohužel ne, ale tak to už je životno, to říkám, už jsme jako poučenější. My jsme se sice rozhodli, že se budeme do budoucna soustředit na vlastní engine, na n ale v mezidobí jsme tady adoptovali jak Unreal, tak Unity. Takže na Unity vyšly různé menší hry, ale vyšel poměrně jako megalomanský rozsáhlý projekt, který se jmenuje Islands, což je taková edukativní hra někde na pomezí Minecraftu, Robloxu a něčeho osobitého. Takže na tom se teď snažíme postavit výukový nástroj pro novou generaci řekněme, dětí a mládeže, kteří by mohli taky začít tvořit. Vždycky naší touhou bylo, aby vlastně z hráče se stávali tvůrci. Aby hráči nebyli jenom pasivní konzumenti, ale aby se stávali tvůrci. To je takový asi to hlavní, co drží Bohemia Interactive jako na cestě. Prostě dělat z hráčů tvůrce. Učit lidi tvořit, učit lidi poznávat. A to myslím, že do značný míry funguje a je hodně lidí v herním průmyslu, který třeba začínali jako modeři Flashpointu nebo Army a dneska jsou to významní tvůrci významných her, takže na to, to je taková jako skrytá radost, že nakonec takováhle hra mohla takovýmhle způsobem pomoct třeba různým lidem se stát jako skutečně tvůrci. Islands s chrokolností před pár dny vyšla i na Nintendo Switch a je to ve skutečnosti jako obrovská hra, teďka teda i na malým zařízením a dokonce už běží dneska i na mobilních telefonech. A ty počátky už taky sahají někdy do roku 2013, kdy teda úplně v první iteraci jsme si mysleli, že uděláme DayZ pro mobily. A podobně jako Arma na Unrealu je dneska Vigor, tak DayZ pro mobily je dneska Islands. Takže někdy ta cesta, cesta je spletitá. Co teda s Islands jako nakonec vzniká je i právě ta výuková hra, ale ono to mělo takový dlouhý období různých jako, e, různých fází. Tak v jedné fázi teda jsme vysloveně mysleli, že malý survival daisyčko na mobily, na Unity. To jsme jako relativně brzo šli trochu jinam, že chceme víc pro děti. A tak nějak zvolná a jsme chtěli víc a víc, aby to bylo tvořivý, aby to bylo jako sandbox, takzvaně, jak se dneska říká, pískoviště. Takže to začalo se tímhle směrem rozvíjet, mezi tím Minecraft, absolutní boom, do toho začal Roblox existovat jako boom, takže to byly takový jako, brali jsme to jako jakýsi konkurenty, byť samozřejmě my pro ně konkurenta nepředstavujeme, ale možná v tom vzdělávání budeme schopný tam přinést, protože ani jeden z nich tak úplně na to není ušitej, bych řekl. Ale prostě nakonec se S. Island stala Megalomanská hra, kde můžete tvořit celé hry jako v Robloxu a hrát ve velkém Open World sandboxu v zásadě jako nekonečným, objevovat ostrovy, stavět si lodě, domy, kraftit. Prostě je to jako megalomanský projekt. Je tam pár bodů, kde jsme jako dost selhali v podstatě. Jeden z těch bodů je, že jsme se v určitý okamžik rozhodli. Pokud to má být teda jako platforma, tak to asi musí být jako free to play. Takže jsme z toho jako z té prémiové hry na Steamu udělali free to play hru a dost jsme to jako porouchali. Nejenom technicky, ale i ideově. A trvalo strašně dlouho, než jsme se s tou hrou dostali zpátky jako do stavu v jistém smyslu srovnatelným, ve kterým jsme vyšli jako prémiová hra na Steamu. Takže tam jsme ztratili spoustu let. Pak jsme se pustili do takového troufalého podniku, kde jsme doufali, že jako Islands bude velký projekt na čínském trhu, což nakonec velký úspěch nedoneslo, hlavně z toho důvodu, že mezi tím se stalo, že na čínském trhu děti mají zakázaný vůbec hrát. <laughs> Takže jak si, než my jsme to dodělali, tak už moc nebylo pro koho takovou hru tam mít. Takže jsme asi teda jako v Číně vyšli, ale velkou díru do světa zatím jsme tam neudělali, protože se to míjí úplně s tím publikem, který jsme tam chtěli oslovovat. Tam se jako čínská vláda, což já to tak úplně nejsem schopný porozumět, je to opravdu jako jiná civilizace, jiná kultura, ale dá se takhle jako z, z pohledu pozorovatele, že se rozhodla, že je potřeba jaksi podporovat možnost, když to tak nazveme, dělat z chlapců chlapy a že prostě vysedávání u počítačů a u mobilů a smažení her není zrovna to správný, co ten testosteron jaksi zvedne v té zemi a k tomu ještě hraje roli asi i nějaká představa, tam hodně jako takhle uvažují dlouhodobě a z hlediska nějakého, řekněme, až sociálního inženýrství, takže prostě je potřeba víc dětí a vyhodnotili, že jeden z faktorů je, že ty rodiči chtějí těm dětem poskytnout první, poslední a poměrně nákladný jsou investice do těch free-to-play her a nemůžou si dovolit dvou nebo třem dětem financovat free-to-play hry. Jo. Takže taková schoda věcí, ale po nějakém sjezdu tam komunistické strany Číny před teďka nevím kolika lety, ale není to zase tak dávno, tak prostě vznikla zásadní restrikce pro lidi nezletilí, aby vůbec hráli jakýkoliv hry až tak jakože těžko uvěřitelná, jakože e, musíte tam jednou za čas hraní ukázat svoji občanku do kamery a podobně, jo, a veškerý provoz sledujou a tak dále. A jako, takže hra pro děti tam už naše asi e, nemá v tuhle chvíli nějak na růžích ustlánu, no. takže to bylo jako takový nějaký jako neúspěch, e, jak z Islands dobít Čínu, takže tam do toho zasáhla takzvaná vyšší moc, což jako se nedá nic dělat. No, takže teďka máme tu chuť Silence udělat výukový nástroj, jmenuje se Edu a začíná pilotní projekt v České republice, takže už první školy můžou vlastně s dětma učit se informatiku, ale i třeba jiné věci na počítači. Zase tam jako lidi vidí na povrchu nějaký krátký zážitek, ale je to vlastně obrovsky komplexní záležitost, celý už je to jako v cloudu. <laughs> je tam zase celý workshop, který je do značný míry sdílený s tím, co máme v Reforgeru, takže ono to nějak jako spolu ty věci do nějaké míry jako souvisí. No. Islands je naše druhá hra na Switchi. Naše první hra na Switchi je hra Vigor. A to je taková jako zajímavost, že ani tahle hra původně neměla být vůbec Vigor, teda free-to-play střílečka z pohledu třetí osoby prvotně vydaná na konzolích. Původně jsme zvažovali, že by Unreal byla ta platforma, na který chceme dělat armu a tohle byl ten pilotní projekt, na kterým jsme si chtěli vyzkoušet, jestli to je vůbec jako pro nás dosažitelný. Na konci jsme zjistili, že není. Takže z toho vznikl Vigor jako taková, řekněme, o něco přístupnější a hlavně poněkud jako limitovanější hra z hlediska rozsahu. Jo? Protože to je to, co zase jako není na první pohled jako zjevný, ale my usilujeme o ten rozsah a ten rozsah je daný i variabilitou. Takže je trochu jiná disciplína udělat 200 GB demo a jiná disciplína je udělat prostě Everon, jo, který je jako mapa absolutně jako členitá, pestrá a hlavně, a to, to zase je dost důležité vidět, že Arma Reforger je poměrně kompaktní z hlediska dat. Jo, to znamená, vy máte hru, která není vůbec nějak obrovská, ale zároveň je to obrovský, strašně detailní svět a ten detail je tam úplně jinde, než byl třeba v Armě 3. A to prostředí je nesrovnatelně větší a hlavně detailnější a autentičtější, než třeba máme mapy ve Vigoru. Takže Vigor byla taková odbočka, původně se měl jmenovat Armagou, byl Counter-Strike Go třeba, tak by byla Armagou, <laughs> ale Armagou úplně nešlo tím správným směrem, tak pak byla myšlenka, drhne nám, nebo nejde nám tak rychle vývoj engineu, tak pojďme dělat v tom Unrealu. A z toho relativně rychle vznikl první prototyp, strašně hezký, prostě, což ten Unreal umí fakt jako dobře a rychle. Prostě panáček, krajina, skvělý, tak teďka na tom uděláme tu hru. Tak nakonec to teda trvalo podstatně díl, než si všichni představovali, ale hra spíš směřovala jiným směrem a... Řekněme, že se tam úplně nepodařilo dostat ta velká vize toho survivalu, ale je tam taková odlehčená verze toho survivalu a nakonec jako e sport to vůbec s tím nemá nic společného. No. Takže tam jsou, je vlastně takový zajímavý, zajímavý téma hraní z první osoby a hraní z třetí osoby. A to je jeden z takových definičních znaků her z Bohemia Interactive, že my se držíme toho, že hry se nejlíp hrajou, když si můžete přepínat ty perspektivy. Jo? Což na jednu stranu limituje to, jak dokonale třeba stvárníme tu jednotlivou perspektivu, ale na druhou stranu to dává docela velkou pružnost toho zážitku. Takže my děláme takovou jako do šířky, do šířky zážitky a v určitých okamžicích byli lidi, kteří dokonce jako odmítali tu jednu perspektivu přijmout, jakože je vůbec přijatelný ve hře jí mít. Jo? Takže do, do dneška jsou lidi, kteří tvrdí, že třetí osoba je naprosto nerealistický, neautentický, nesprávný. A naopak jsou lidi, kteří říkají, že v první osobě vůbec nebaví hrát, že si myslí, že to já špatně, že to vůbec hrát nechtějí. Jo, takže držíme se toho, že naše hry umožňují to volné jako přepínání. Já osobně jsem za stánce dokonce obojího a já, když hraju, tak přepínám, e, protože e, pořád to zobrazovací zařízení, který máte, tak reálně je to jako tu, tunílek. To znamená, chápu myšlenku a my jsme vždycky hodně se zabývali tím, aby naše hry dávaly co největší senzoricko-motorický věm z toho otevřeného světa. Takže naše hry historicky vždycky měly třeba volné rozhlížení. To je taková jako inovace, kterou jsem si myslel, že jsem jako přines hernímu průmyslu, že ve střílečce nebo obecně i v simulaci zmačknu alt, držím alt a můžu se rozhlížet nezávisle na svém pohybu. Jo, takže to jsem ve Flashpointu říkal, tak to teď budu největší hvězda, všichni mě budou citovat, jak jsem to vynalez. Tak to nezaujalo nikoho, kromě hráčů ovšem. Takže naši hráči jsou zvyklí, že se altem můžou rozhlížet během hraní a jako je to fakt super, protože běhám s podstavečkou a rozhlížím se. Což se nezdá, ale zrovna ve hrách, kde na vás může někdo bafnout, zaútočit ze strany, je docela důležitá dovednost. Nakonec se to posunulo i na nový level. A ty, co jsou víc hardcore, tak mají e, prostě na hlavě jako tra head tracker. Což opravdu ty skutečně hardcore hráči takhle běžně hrajou, že se rozhlížejí vlastně hlavou a nezávisle na tom pohybu. Takže mají myš, klávesnici a head tracking. Jo, ale kdo nemá head tracking, použije alt, a to je takový jako. Podpis ve hrách, takže zase lidi, kteří to jako neznají, nevnímají, jak to nepovažují za důležitý, ale lidi, kteří hrají ty naše hry, tak pak to požadovali i v dalších hrách. Když se dejzet stalo jako populárním, tak vlastně v těch klonech dost často tohle si ty hráči vy, vy, vydúpali od těch vývojářů, kteří vůbec se tušili, co to po nich chtějí, proč něco takového chtějí. Ale mluvím o tom i proto, že ta třetí osoba, v jistém smyslu za mě je autentičtější než ta první osoba, protože když si vezmete, jaký máte zorný úhel, tak vlastně monitor je tady. Jo, tak si to vemte, že tohle všechno nevidíte. Jo, a právě z té třetí osoby paradoxně okolo té postavičky vidíte, takže pohyb s tou postavičkou je mnohem přirozenější a zejména v nějakým členitým prostředí, takže pak jsou tu až takový jako extrémy, kde zase ty kreativní rozpory byly jako neslučitelný. A svým způsobem musím říct, že, že se mi líbí, že ty kolegové, kteří tady třeba jako byli a trpěli v tom uh, myšlenkovém pojetí třeba, dobře řeknu, jako mým, nebo dejme tomu bohemky, tak si mohli udělat ty svoje hry. A skutečně já tam vidím, jo, tak to je prostě ten jejich jako pohled. Teď to tam mají, to je prostě dobrý. Jo, takže tady opravdu to jsou pak takové ty věci, jako my třeba se snažíme, aby ty herní prostředí měly pokud možno přirozený jako e, e, rozměry a proporce těch věcí. Jo. Ono, jako, pak se dělá herní prostředí, který se řekne vysloveně přizpůsobím ho tomu, aby tam hráč mohl 100 km rychlostí svištět. Tak, ale takový hráč, když bude realisticky velký a bude takhle rychle se pohybovat, vezma opravdu neprojde. Jo. takže ten svět těch her jako má různý jako pojetí. To naše pojetí je snažit se být hodně autentický. Ale to třeba vylučuje postavičku, která sviští tou rychlostí, jako v mnoha hrách postavička sviští. Prostě ty panáčci ve spousta her běhají opravdu hodně rychle. <laughs> jo? A my se spíš držíme těch panáčků, které jsou normálně velký, dveří, které jsou normálně široký a poskytnout zážitek, který je v jistém smyslu třeba střídnější, ale zároveň na konci doufáme, že je jako hlubší. Takže to je taková ta naše jako náš rukopis, který těžko se třeba předává lidem, kteří přicházejí úplně z jiných her, z jiného prostředí, jsou navyklí, řekněme, na nějaký způsob toho, jak ta hra je. A víceméně jedna z těch obtíží, což jako u Vigoru bylo téměř nemožný, ale Arma Reforger, jedna z těch velkých obtíží byla v podstatě dostat tam tu armu, aby to byla jako arma. Aby to nebyla, dejme tomu, jako úplně jiná hra, když to řeknu, blbě, jo? protože spousta lidí se vyměnila, spousta nových lidí, a dokud oni tu armu v té ruce nemají, tak vlastně ani nevědí. Jo? Takže v určitý okamžik tady bylo velký tlak, že třeba třetí osoba vůbec v Reforgeru nebude. Že to bude celý hra z první osoby, protože přece je to nejjednodušší a nejlepší a je to autentický. Takže. Občas výjimečně se teda stále ještě jako použiju právo silnějšího. Že jo? A tady jsem řekl, jestli říkáte, že nejde udělat zároveň třetí osobu a zároveň první osobu, tak v tom případě Ford bude výhradně ze třetí osoby. Což teda mi bylo zřejmé, že tak nikdy nedopadne, protože tu první osobu nezbytně potřebujeme. Ale tím jsem se snažil formulovat to, že ta třetí osoba tam prostě být musí. Že to není ten zážitek. A je to vidět i na těch streamech, nebo prostě, když vidíte lidi, jak hrajou, tak je to poměrně běžný, že si tu perspektivu volej dynamicky podle toho, jak se v tom prostředí zrovna ocitnou a pohybou. Jistě je tam ta námitka a to je vždycky nějaká snaha jako omezit, co ještě jako čít, kde se podívám za roh. To je takový jako oblíbený moment jako třetí osoby a důkaz, že to je jako čít. Ale to je poměrně jako zjednodušující pohled. Takže samozřejmě jako ta kamera z té třetí osoby, když má velkou volnost a je daleko od té postavičky, tak rozhodně jako má nějaký velmi negativní konsekvence. Takže jako není to nikdy tak jednoduché, jak to vypadá. Že jo? To je ostatně takový jedna ze základních těžkých disciplín v počítačových hře je otevírání a zavírání dveří. Teď myslím z vývojáře. Ten hráč to tak moc ani nevnímá, ale jenom tohle, to je prostě samostatný obor pomalu, jako herní dveře. O tom by se dal napsat jako, dala napsat prostě skripta. Tady bych ještě se tak jako zasnil o hrách jako takových, ale prostě když jsem začínal dělat hry, tak pro drtivou většinu lidí počítačová hra byla buď jako neznámá úplně, vůbec nevěděli, že něco takového existuje, nebo jim to přišlo jako dětinský a trapný a nesmyslný, a nebo si to spojovali s herníma automatama jako slot, slot machines, já nevím, jestli tomu dneska říká, ale prostě takový ty vysloveně hazardní hry v hospodách. Jo? Takže když jsem začínal profesionálně se věnovat hrám, tak drtivá většina lidí si fakt čukala na čelo, že to je úplné jako v zoufalství v podstatě. Jako jo. Běžně se tomu říkalo Forbesky, že jo? Pak je legendární článek Kultura Kryplů. Což mimochodem, já jsem na to vždycky měl ten pohled, že do značné míry jsem to reflektoval, že jako ty hry dost často tou kulturou Kryplů jsou. Ale zároveň jsem si myslel, že ty hry můžou být mnohem jako víc než kultura Kryplů. A to jsem bral jako takový úkol. Takže. Už tehdy právě na tom Invexu u toho tančíku jsem tam do té české televize říkal, jako, že hry jsou super, je to zábava, ale že to je skutečně i umění. Jo? A dneska si myslím, že už to celkem je jako patrný, ale pořád ještě třeba v České republice se bere, jako, že film to je jako hodnotný umění a hrát jako podřadný. Ale už, už minimálně to tvrzení, že hra, hra je umění, není jako absolutně troufalý nepřijatelný, absurdní tvrzení. Takže to je takový jako zajímavý posun. Na druhou stranu, že z mýho pohledu těch her už jako v obecně jako je toho moc a toho digitálního světa. Takže já jako, řekněme, apoštol digitálního světa si myslím, že ten skutečný svět je prostě mnohem lepší než ten digitální a že jako by byla škoda si ten život jaksi... Kazit úplně přehnaným, dneska se tomu říká screen time, jako časem u obrazovky. Jo. Takže je to takový jako dobrý doplněk života, ale ne, neměl by být asi dominantní. Jo. Ale dneska, než ty zrovna naše hry jsou poměrně třeba náročný, ten úplně jako v nich nevidím ten potenciál toho jako vysávání těch mozků, ale řekněme, že některé věci speciálně u těch mobilních telefonů. A pak už to nejsou jenom hry, ale pak sociální jako média, tak mají jako destruktivní potenciál. Jo? A je otázka, jak s tím jako naložíme speciálně pro ty děti. Jo? Takže já si třeba myslím, že malí děti vůbec by smartfony mít neměly. Jo? To prostě si myslím, že není, není pro ně jako vhodná hračka. Ta hračka je příliš jako návyková, příliš vzniká prostě závislost a tím, že je to zařízení neustále při ruce, tak si nemyslím, že je to prostě vhodný jako pro děti, jako smartphone specificky, jo? A to je teď taková ta výzva samozřejmě, jako v tomhle světě jako navigovat a pak jsou ty um, propojení, že jo, a pro ty děti už dneska to je ten svět, kde spolu uh, pomalu se radši sejdou než na hřišti, tak se sejdou v Robloxu, nebo v nějakým nevím čem, jako jo, tak já vím, že existuje TikTok třeba, ale prostě míjí mě to jako ten fenomén v podstatě, jo? ale dle všeho teda děti hodně rádi TikTok, jako, jo? ale spíš ho používají jenom na pasivní konzumaci. Přes co komunikují, nevím, jestli Instagram, něco takového, ale jako přijde mi, že často je pro ně jednodušší a zhoršilo se to v době, kdy by měli zavřený prostě školy a bylo řečeno, do obrazovek se kouká celý dny, tak si myslím, že tady je takový jako syndrom. A jako můj názor je, Lepší je to v tom skutečném světě než v těch hrách, takže zase jako nezapít se jenom do her, to jak platí všeho s mírou, no. tak prostě to já si tak spíš jako na jednu stranu no, hry mám rád, beru to, myslím si, že hra může být stejně naplňující a hodnotná nebo v některých směrech víc než třeba film, v něčem třeba jako kniha, jo, ale mít jako jednostranný zaměřený vyřadit, vyřadit se z hezkého světa nebo nečíst knížky, nebo nejít na film, nejít do divadla, nejít na koncert, bylo by to jako velkou chybou. Jo? A v tom vývoji těch her, tam, že jo, hezký je, že prostě ve hrách se spojuje v podstatě jako, nazvu to jako technologie, umění a business, nejli show business. Takže to je takový jako fascinující obor, kde technologie a umění jde ruku v ruce s tím biznisem. To se mi na tom líbí, že se to jako spojuje a docela relativně často se zdá, že lidi, kteří jsou schopní v herním vývoji, tak jsou i docela třeba schopní třeba jako tvořit hudbu nebo tvořit i jiné věci, takže v něčem se to jako podobá, protože vlastně používáte svoji fantazii a tvořivost k tomu, abyste jako z ničeho vyrobil něco. Tak to, to je schopnost, kterou můžete využít i jinde. Takže hry jsou rozhodně jako úžasné a já jako her, her vážím, ale pořád za mě platí, že jako m, příliš jednostranně skončit jenom s jednou věcí, že to jako není, není moc zdravý pro nic. Jako no. Takže nakonec, jo, speciálně když my děláme hry, tak nejradši jsem, když pak zjistím, že ty lidi se třeba obohatí, chodí víc na výlety, nebo některý třeba hrajou nějaký paintball a prostě vytváří nějaký party a takovýhle, tak to mi připadá jako nejhodnotnější. Někdo našim hrám někdy myslí si třeba někdo, že to je jako pejorativní sekne hiking simulator, ale jo, hiking simulatory. Děláme hiking simulatory. V podstatě jo. jo a zase je to takový jako eh, dneska Možná už část lidí ani neví, jak se orientovat podle mapy nebo podle kompasu, no tak můžou v naší hře se to naučit, to už se jim bude hodit. Pak doufám, že si koupí mapu a kompas a vyrazejí třeba bez telefonu někam do přírody, jo? protože ta navigace, že jo, v těch telefonech je opravdu jako schopná, jo? ale to, to je relativně nový fenomén a může mít tu odvrácenou stranu, že ten člověk už vůbec není schopen bez toho telefonu dojít tam, kam potřebuje dojít. A to možná není úplně dobře. Ani pro jeho jako ro rozvoj. No. Tak to je otázka, co je samozřejmě jako e, na tom světě, co ten čas máme jak e, jaksi přidělený, co je to podstatný. Někdo si myslí, že máme jako růst a rozvíjet se. Tak asi já myslím, že to je určitě jedna z těch věcí, kterou tady můžeme dělat. Jo. Takže jako, e, hry jsou krásné, ale mm, je to, jako jenom část toho života. No. Takže řekněme, že já už v posledních letech hledám více a víc i jako kde tvořit třeba mimo ty hry, takže už dneska nejsou hry tak podstatnou náplní mého života, jako třeba než jsem měl rodinu a než jsem jako zestárl, tomu, takže... Moje kariéra v počítačových hrách je pozoruhodná v tom, že jsem se narodil v době, kdy počítačové hry začínaly a taky jsem měl možnost působit v herním průmyslu v České republice v době, kdy vůbec jako podnikání začínalo a celý ten herní průmysl začínal a rozvíjel se. Takže vždycky jsem kromě toho, že jsem se díval jako hodně ven, tak jsem se hodně věnoval i ty český, český zemi samotný a je to zase hrozně zajímavý, když teď mám tu příležitost se ohlížet za těma rokama strávenýma v tomhle oboru a nejenom vidět prostě rozvoj, rozvoj celé té země, která jako se rozhodně jako nadechla po těch desetiletích toho absolutního marazmu tak se svobodně nadechla, ale ten herní průmysl byl dvojnásob zajímavý, protože to byl zároveň průmysl, který úplně z ničeho vznikal. Takže bylo to jako jedinečný tohleto, tohleto prožít a moc, moc toho být součástí. A když si vezmu, že na začátku jsme vlastně balili ručně do krabiček lepili nálepky na diskety, aby jsme prodávali nějaké české hry jako první naše třeba, ale nejenom naše, takže i těch jiných českých tvůrců. Pamatuju si Belegost třeba se tu prodával. My jsme vytvářeli jedno z těch jako center toho herního biznisu v rámci jako JRC a později Bohemia Interactive, kde se, kde se zbíhaly projekty a Slavomír Pavlíček, partner v tom biznisu, byl vždycky takový jako podnikavý, hledal ty nové příležitosti, takže jsme se snažili, kde byl zajímavý český tým a třeba možnost a potřeba mu pomoct nebo se s nima spojit, tak jsme vytvářeli různé partnerství a vydávali jsme různé hry. Dneska už je pro mě strašně těžký si vzpomenout na všechny ty detaily, ale v JRC v té době, v těch 90. letech, Rozhodně jsme prodávali v podstatě každou českou hru, která vyšla a to bylo takovýto naše zaměření, nejenom ty hry a od začátku, a v tom jsme si rozuměli s tím Slávkem Pavlíčkem, nejenom prostě kupovat výrobky a přeprodávat, nebýt jenom prostě přeprodejce, ale být výrobce, jo? být prostě od začátku do konce. A to je něco, co nás třeba do dneška, jako řekl bych, trochu jako motivuje i třeba v jiných činnostech... Uh, aby v té české zemi skutečně bylo to od A do Z. Jo? To se tady hrozně podle mě jako teď podceňuje a pomíjí. Ale přitom to je strašně důležitý. Takže třeba český kapitál má prostě větší přínos pro tu zemi než kapitál zahraniční. Dneska by člověk řekl, a ono to teda trvalo skoro celou dobu, že z nějakého důvodu zahraniční kapitál to je to nejlepší. A ten prostě zaslouží zacházení mnohem lepší než ten tuzemský kapitál. Jo? ale má to tu odvrácenou stranu, že žijeme v kapitalismu, který teda já osobně považuji za pořád jako nejlepší způsob zprávy věcí, byť samozřejmě v různě v dějinách se to obrací, ale prostě když budeme jako jenom námezní, námezní síla, která prostě svý úsilí směřuje někam pryč, tak ale se nemůžeme divit, že nakonec nejvíc toho užitku je zase někde pryč. Jo? To je prostě role té námezdní síly, když to řeknu hloupě. Takže naše ambice byla vytvořit jako silnou českou, plnohodnotně soběstačnou, což je takový pojem jako v době jako globalizace, jako zdánlivě jako téměř prostý slovo, ale to, to, byl jeden z těch motivů, co nás držel jako dohromady. Takže jsme právě dost často kromě toho, že jsme jenom vyvíjeli, vyvíjeli hry a řekněme hráli hry, tak jsme hráli monopoly a hráli jsme ten kapitalismus, ale snažili jsme se ho hrát vždycky jako poctivě a vždycky s tím záměrem, aby, aby to fungovalo pro všechny. Takže nakonec jako se ukazovalo, že třeba ty zahraniční vydavatele ne vždy jsou tak sluníčkový, ne jsou tak nejlepší, ne vždycky je to tak skvělý, jak si někdo myslí a tak jsme jako jak si končili v, úloze takový poslední instance pro mnohý český firmy. Ne vždycky to dopadlo jako úspěchem, ale rozhodně říkám, my se taky jako nevzdáváme, pouštíme se do těch dobrodružství, takže tuhle roli držíme i do dneška a Vydávali jsme pak hry, jako je El Matador nebo Korea, zapomenutý konflikt se to jmenovalo, taková strategie. Ty hry prostě taky, že jo. Můžeme si stokrát říkat, že se to dá ten úspěch nějak jako předvídat, tak úplně jako podle mě nedá, je tam spousta faktorů i náhody, i jako hmm, víceméně věcí, které reálně nejsou náhody, ale stejně neovlivníme. Takže říkám, my, my, jsme se pouštěli do různých projektů, někdy jsme to vyhodnotili, že to opravdu jako nepůjde, takže byly tu jako super ambiciozní projekty, ale prostě kapitálově a ekonomicky nám to jako nedávalo smysl, takže jsme se do nich nevrhali. Některý z nich pak i dobře dopadly, ale reálně stály násobně víc prostředků a času, než bylo předem třeba avizováno, což my jsme nebyli schopni jako do toho vstoupit. No, takže ta česká scéna herní z takových těch úplně malých začátků se jako skvěle rozvinula, že jo, a víceméně se vytvořily takový nějaký jako, řekněme, centra, rozhodně Brno je nějaký význam si v tom našlo a částečně to tam jako doved i ten Petr Vochoska blahý paměti, který už pokud vím se hrám jako nevěnuje, ale patří mezi jedny ty lidi, kteří začali na těch raných začátkách jednoduchý 2 d adventury, což my jsme taky dělali pak Třeba Gúka, to byla jako, myslím, první adventura na cd jestli si dobře je pamatuju, nejsem si jistý, ale byla jako s dubbingem a bylo to jako počin, takže jsme dělali Gúku, další nějaké adventury, ale tam v té době jako hodně populární byl prostě Petr Vochoská jeho adventury, pak přišly herní časopisy, takže i tam jsme se pohybovali s časopisem Level a další časopisy jsme dělali, ale jako pak bylo takový v období, než, než se rozjela vlastně digitální distribuce, tak jednu dobu docela frčely přibalené hry k časopisům. Takže časopisy v jednu chvíli byly pomalu bohatší a silnější než herní distributor, jo? protože ty lidi kupovali třeba 100 tisíc kusů, nebo až 100 tisíc kusů, ale 50 tisíc kusů úplně v pohodě časopisu a to nebylo levný. Ale bylo tam přibalený CD třeba s hrou s, dvě, s dvěma. Jo? A ten herní biznis byl relativně malinký. No a pak ten že jo, další jako velký zlom je samozřejmě digitální distribuce. Takže na začátku dostat se na Steam nebylo pro každýho. To jako, bylo výběrový v podstatě. Jo? Takže byli jsme na Steamu jedni z prvních. A snažili jsme se s tím posouvat. V té době se ještě dalo i jako nějak trošku ovlivnit technicky, takže ten tým na začátku vůbec neuměl věci, které byly naprosto jako nezbytné. Což hráči možná nám za to nebudou nutně nám tleskat, ale jednou to třeba přijmout. Tak Early Access, tam jsme se taky jako zapsali, takže my jsme hodně tohle chtěli a Arma 3 je první hra, která byla fairly accessu a taky první, která ho opustila na celém Steamu. Daisy možná bude patřit k něm z těch, co tam byly nejdíl, ale to už asi dneska ne, protože v té době to bylo jako pět let fakticky, což bylo hodně, asi už jsou tam horší exempláře. Jo, ale jako je to taková m, prostě součást toho, co děláme vždycky, my potřebujeme i ty hráče, my nejsme schopní to úplně, je to tak rozsáhlý, že to je nemožné bez těch hráčů dělat, jo, a Chápu námitku, jako já musím tady platit za to, že to testuju. Ve skutečnosti to tak totiž skutečně je, ale na druhou stranu bez toho by ty hry vůbec nebylo možné ani dodělat. Jo. Pokud jsou takhle ambiciozní, tak pět let, nebo respektive že který se dohromady dělalo vlastně 8 let v tom early accessu, tak prostě není žádný způsob, jak to jako zaplatit, uplatit. To prostě nejde. Jo, takže je to součást toho, dneska já myslím, že zase lidi už to vnímají trochu jinak, ten Early Access byla taková doba, kdy to brali jde to do Early Accessu, je to hotová hra to už dneska není, myslím si, že víc lidí si klidně počká na to hotový, nebo mají už tu zkušenost a rozhodují se jako racionálně svou peněženkou, takže to je jako jo, ale zpátky říkám k té české scéně, tak rozhodně jako význam, významným způsobem pak Bohemé Interactive jako se obohatilo dalšíma českýma herníma vývojářema. Ne všichni z nich tady zůstali, ale většina z nich dál pokračovala ve svých jako nastoupených drahách a vzniklo spousta dalších pěkných českých her. Já jsem relativně nedávno dělal takovou legrácku, že jsem dělal abecedu českých her, abych to zpropagoval do zahraničí. Docela to jako zaujalo, protože spousta lidí, a celkem jako normálně, my taky se nedíváme, která hra je švédská, která je německá, je nám to v podstatě jedno, že jo? Takže jako to povědomí o tom, že Česká republika se nakonec, možná to nelze ani říct navzdory tomu, ale zcela mimo jako radary státních jako úřadů. A možná právě díky tomu jejich nezájmu se podařilo tady vybudovat jako opravdu jako solidní průmysl a solidní zásah. Takže když někdo teďka už se lobuje za ty různé dotace, já nevím, co všechno, jako ten svět je fakt jako absurdní, že jo? to znamená, když si to člověk domyslí do důsledku, že jo? tak vlastně e, pomalu by dostal pobítku na to, že vyvíjí počítačovou hru v jiný zemi. Že jo? To je prostě úplně absurdní. Jo? Nebo jako platí daně na to, aby tady Apple TV a Netflix mohli natáčet levnějci jejich ty biáky. Je to prostě jako, jako, zvrácený. Ale pořád si myslím, že uprostřed té zvrácenosti jako budíš ten herní průmysl v České republice ukázkou toho, jak ta svobodná soutěž bez nějakých jako tady výborů, podvýborů, investičních kol jako prostě může, může nakonec prosperovat. Jo. A ten úspěch třeba až později někdo jako do, nahlédne, jak vlastně mimořádný je, protože to je ryze jako exportní odvětví, který má obrovskou přidanou hodnotu, kde ta Česká republika, když si to srovná člověk třeba s Rakouskem, no tak my jsme úplně jiná liga, jako lepší liga. Jo. Speciálně v PC hrách to je v podstatě jako nesrovnatelný. Jo. Když se člověk podívá, kolik českých her jako na Steamu, řekněme, setrvale je v top 100 těch her jako všech dob, tak jich napočítá prostě překvapivě hodně. Jo. Vlastně Bohemia Interactive je něco jako 20. největší firma na celém Steamu za celou historii sečtenou. Což jako je slušný, když si vezmete eh, v jakém prostředí se pohybuje, jaký obrovský kapitál do počítačových her. A být tam prostě 20. firma na světě, to už je jako velmi, velmi, velmi hodnotný. No. Takže ten český trh, který začínal tady na koleně, tak myslím si, že je to docela jako fajn. Teď je samozřejmě otázka, kudy to půjde dál, protože paradoxně já si myslím, že ty, ty snahy jako podpořit. Teď se říká, že se stát bude zakládat startupy a platit startupy. Troufám si říct, že to vůbec nebude fungovat, protože prostě ty peníze zadarmo vedou k úplně jinému chování, než by si někdo myslel. Jo? To znamená, když někam naleju 100 litrů guláše zadarmo na ulici do, do kýble, no, tak něco to přinese. Ale je to úplně jiný princip, než když se učím vařit guláš. jako. Jo? To prostě... Takže teď, teď, žijeme v takové době, kdy se to zase někam jako posouvá, ten trh se posouvá, celá ta ekonomika se posouvá, opět se teda stává módou, jako že někdo bude rozhodovat e, o tom, kdo si ty peníze zaslouží. Jo? Pak mi není jasný, kdo to nakonec teda má platit, jestli ty úspěšný asi, ale proč teda mají úspěšný platit těm neúspěšným, aby neúspěšný byli stále neúspěšný, protože jediný, čeho dosáhnete, je, že ty úspěšný jsou méně úspěšný. Protože vy vezmete jejich zdroje, za který oni mají být úspěšný a dotujete jako neúspěšný. To je za mě jako poměrně pomílený, ale říkám, teď to jako frčí. Spíš, co bych si dovolil tady jako říct, je smutný, kdy vlastně v té zemi, a to je do nějaký míry jako fakt český specifikum, radši podpoříme Zahraniční firmu než, než tu českou mi připadá jako absurdní. A tím se ani tak výrazně nehlásím o to, aby podporoval někdo nějaký firmy, ale aby prostě nepodporoval zahraniční konkurenci, která přijde a dostane od státu na talíři něco. To mi připadá tak za vlasy přitažený, že vůbec jako rozum mi nad tím zůstává stát, co to jako má teda sdělit. Jako českýmu podnikateli, co to má sdělit jako... Takže ty tu podnikej, plať daně, my si je rádi od tebe vezmeme a pak je dáme tvýmu konkurentovi. Nebo za ně založíme startup, který teda ti začne jako se pokoušet konkurovat. Samozřejmě, že ti není schopný konkurovat, jo? ale prostě připadá mi to tak jako absurdní, že, že jako mě to jako znepokojuje spíš pro ty, co chtějí v tomhle prostředí jako podnikat nebo něco dělat, protože prostě je to zvrhlý v podstatě. No. Ale jako že jo, svět, se, svět se jako nemění. Myslím si, že když už někdo má tu touhu, tak má prostě všem snížit třeba daňovou zátěž nebo snížit nějaký problém, který je brzdí, než selektivně nějaká komise, která přiděluje něco někomu. Tak to je to nejhorší vůbec. Jo? To znamená A je to naprosto nejabsurdnější, protože to naprosto popírá jako principy, v Zásadě celého kapitalismu. Staví ho to úplně na ruby a už jsme zpátky v tom socialismu, který jsme tady zažili. A na jehož konci, že jo, to je právě ta úplná jako absurdita, že když já jsem zažíval ten nesvobodný systém, který měl kompletně zblázněnou ekonomiku, kde právě tyhle ty výbory a komise rozhodovali o tom, co kdo kde má dělat. Takže dokonce na mezinárodní úrovni se rozhodovalo, kde se má vyrábět, jaký typ výrobku, protože to je přece nejefektivnější. Takže, e, já nevím, pro nějakou část Evropy budou vyrábět toaletní papíry v této fabrice, že jo. Ale nikdo neřeší, když ta fabrika se rozbije, že pak není toaletní papír v půlce Evropy, jo? A, a tak dále, a tak dále. Takže mně připadá, že se pomalu jako tahle myšlenka jako vrací, což je jako absurdní, když vlastně na konci toho upadajícího socialismu i ten pan Milouš Jakeš jako nahlédl, že to je vlastně naprosto jako neudržitelné a nefunkční, že prostě není možný, aby stát řídil pekařství, jako jo, <laughs> to prostě nejde, že to ani, ani, není správný a hlavně, že to nefunguje, že to, že to vede k pravýmu opaku, jo. tak to nazřeli už i tito jako pomílení komunisti a dneska my se prostě po 35 letech, je to možný? Hm? Asi jo, po 35 letech prostě Velkým obloukem vracíme do světa, kde zase tisíce úředníků si představují, že budou směřovat ekonomiku a budou říkat: My děláme strategické investice, a my děláme investiční pobítky, jako prostě podpoříme. No to je super, to je nejlepší. prostě, jo? Takže tohle, tohle mě v podstatě jako št, štve do značné míry, protože prostě to staví na hlavu veškerý to úsilí, řekněme, těch tvořivých a pracovitých lidí a to mi připadá jako úplně závadný. Takže to, to jako mě poslední roky čím dál víc jako připadá prostě nesmysl. Jo? Prostě stát, který tady vezme peníze a platí opravdu jako béčkovou produkci Netflixových seriálů absurdních, nebo Apple TV, nebo teďka chce platit nějaký čipy výrobu jako americký firmě, která prostě je sama o sobě bohatší než většina českých firm. Prostě to je úplně na palici. Jo? A jako říkám, má to, má to jediný, jediný pak dopady, že nefungují ty přirozené tržní vztahy, kde prostě ty lidi vlastně směňují nějaké služby nebo výrobky mezi sebou za hodnotu, kterou oni jim nastavějí, ale ta hodnota je zdeformovaná, na konci teda to nefunguje. Takže paradoxně na konci nejsou všichni bohatší, jak by se zdánlivě myslelo, když teda ty jsou moc dobrý, tak je trošku jako zbrzdíme a podpoříme i ty další a budou všichni dobrý. No na konci se stane, že není dobrý nikdo. Jo? To je jako kdybyste si myslel, že v závodě, kde prostě jeden běhal vždycky moc rychle, tak mu sváže nohy, jo. A tím pádem vlastně všichni poběží rychlejš. No není to tak, všichni poběží nakonec pomalej, protože všichni dohání toho prvního, jo? To znamená, když vlastně budeme dávat závaží na toho prvního, no tak celý ten závod se zpomaluje, jo? Je to prostě tak, a jako, je to vyzkoušený nejenom v závodech, je to vyzkoušený v ekonomice, je to vyzkoušený v podstatě v každé oblasti života, že ta soutěživost je prostě motivující. Jo, a ve chvíli, kdy tu soutěž jako likvidujete, no tak nakonec paradoxně všichni doběhnou později. Takže nezlepšíte průměrný čas dokonce. Jo? <laughs> zhoršíte čas tomu nejlepšímu, ale zhoršíte ho i tomu nejhoršímu, což je takový jako paradox. Ale říkám, já už jsem starý pán, takže jenom jako reflektuju to, co jsem zažil v tom podnikání. Že jo? Protože kromě počítačových her mám tu možnost nahlídnout jak vypadalo podnikání v roce 92, 99, 2005. Jo, a to, to kupení těch tisíců jako předpisů, tisíců regulací, to je prostě naprosto nesmyslný. Ta armády jako úředníků, který doslova dneska se kontroluje každá zásuvka, jako jo, to má zřejmě zajišťovat nějaký bezpečí. Jako někdo jako reviduje všechny komíny furt dokola. Jo, a ta představa, že Díky tomu žijeme bezpečně. Ono to je všechno strašně formální samozřejmě. Všechny tyhle věci jsou na oko. Jo? Takže my žijeme v takovém papírovém světě, ale má to jeden reálný dopad, že více a víc lidí se živí něčím, co reálně není, nepřináší žádnou produktivní hodnotu tomu zbytku. Takže v konečném důsledku zase i těma nesmyslama se jako brzdíme, brzdíme v nějakém fungování a vlastně ztrácíme tě, jako čas Jo, prostě místo, aby jsme normálně pracovali, soutěžili na trhu, tak prostě ztrácíme čas úplnejma jako nesmyslama. Jo. A to co, to, co jako je vymyšlené, že se má dělat za nesmysly v nejbližších letech, to už je tak absurdní, že to nástěnky za socialismu byly vlastně skoro lepší než tohle. Jo. Teď se budou dělat nástěnky, které mají být ve formátu e, rozsáhlých obšírných reportů, které budou auditoři reportů auditovat a připravovat prostě to jsem jako nečekal, že to podnikání nabere, nabere tento směr, jo. Nástěnkám jsem se smál, na konci jsem teda pak už byl odvážný a dělal jsem nástěnky, kde jsem si dělal srandu, že jo. Takže jsem se přihlásil, že udělám nástěnku a udělal jsem si srandu z toho režimu, tak jasně, můžu to dělat i teď, ale eh, ono, když to pak požírá ten čas, že jo, to jsou takový ty jako úchvatný eh, věci, které přinesly obrovský údajný dobro který už jsme teď už měli, že jo? což je GDPR příkladem, jo? prostě absolutní zhůvěřilost, která jako podstatu jakou si někde možná má v těch deseti stranách těch nařízení, ale reálně z toho rozhodně nevzniklo, protože jediný, co z toho vzniklo, je absolutní kolosální mašinérie. Že jo? Ono už tomu předcházelo třeba cookies. Že jo? Miliardy lidí po celém světě po desetiletí odklikávají cookies. Jo? Myšlenka byla, že jako uživatel bude vědět, co se děje s jeho datama na internetu a že si bude moct to odsouhlasit. Jo? Ta implementace dovedla to do toho absurdního stavu, že skutečně po desetiletí miliardy lidí klikali na nesmyslný buton na každém novém webu, na který přišli. Jo? A to žádný dobro nepřineslo. Přineslo to jenom strašně moc vlastně s prominutím vosypu pro ty lidi. A, a, co teď? Jako, jo? Žádný poučení se ale nedostavuje. Takže když tohle se jako skvěle osvědčilo v tak to uděláme ještě víc. Jo? Takže teď jako máme už regulaci pomalu na to, jak se sedí na židli. Jo? Tak ještě doufám, že bude chodit kontrolor, že jo? dozor jako židlí a bude snímat a dávat prostě nálepky těm, co dobře sedějí a pak to spočítá, jestli dost lidí sedělo dobře. Jo? A pak budou kurzy rekvalifikační na sedění a podobně. Už se dostáváme do takhle absurdní jako doby. Tak to je, říkám, jenom takový spíš člověk na to jako zírá, protože tohle bych si jako nepředstavil, že je vůbec jako možný. A vlastně jako jsem zvědavý, kudy, kudy, se to jako v tomhle směru vyvrbí. A jestli tady teda budou státní vývojáři počítačových her a prostě takovýhle instituce, tak jaký hry vlastně budou tvořit. Sám, sám se na to už jako teďka asi budu dívat spíš z pohledu diváka, musím říct. Jo. Ale, ale jako, e, taky jsem samozřejmě jednu chvíli uvažoval, jestli bych se neměl stát státním umělcem, což je teďka nová věc. Jako, že se člověk může přihlásit a stát se státním umělcem a zkusit, jestli na ty počítačové hry budou uznány jako státní umění. To taky bylo. Jako, protože i tohle skutečně zcela vážně jako je záměr momentálně, že budou státní umělci, který budou pobírat nějakou jako rentu za to, že jsou umělci. To je jako prostě. Říkám, tak, takhle jako zvláštní doba. <laughs> Na konci mě jako, řekněme, dneska potkává, tak to je největší asi překvapení. Jo. Kromě toho, samozřejmě, že bylo krásné to tady jako moc tvořit, tak tohle, tohle jsem hrozně, hrozně jako zvědavý, kam to povede. A možná říkám, jako pokud budu moc třeba těm mladším jako týmům nebo někomu pomáhat se ještě dostat do toho světa tak rozhodně nějakou ještě roli tady v tom máme a ještě to jako nebalím, ale mm, úplně úplně jako jednoduchý to v tomhle jako asi nebude no.